Dobré odpoledne, vážení přátelé. Dnes se s vám k vám obracím v netradiční dobu od 17. hodin s pořadem nad dopisy posluchačů. Je to z toho důvodu, že mě požádal Tomio Okamura, aby mohl vystoupit i tento týden na vlnách sobodného rádia, ale neměl při svém nabitém programu čas jindy než v pondělí. A tak já jsem předřadil, pořád, abyste o něj nepřišli, nad dopisy posluchačů na 17. hodinu, tedy od 17. do 19. Vím, že to není dobrá doba, protože mnozí z vás, kteří nás poslouchají večer, tak jsou ještě v práci nebo na cestě nebo tak různě, ale nedalo se nic dělat. A mám pro vás ještě jednu nepříjemnou zprávu. Příští týden mě požádala poslankyně z SPD Lucka Šafránková spolu s Tomem Okamurou, aby mohli opět vystoupit a opět v pondělí. Ale jelikož vám mám v pondělí odpoledne naplánovanou nějakou akci, tak příští týden pořád nad dopisy posluchačů s interakcí nebude. Doufám, že mi, to, že mi to prominete, protože já se domnívám, že teď, příští týden a teď i příští týden je nejdůležitější informace před volbami, abychom se dozvěděli, co všechno chystá SPD v případě úspěchu a co všechno dělá pro to, aby volební úspěch byl nejlepší. Samozřejmě po volbách bude pravidelný pořád nad dopisy posluchačů vždycky v pondělí od 19 hodin a tak, jak jste zvyklí a holce budou muset politici, kteří budou u nás chtít a hosté vystupovat, přizpůsobit. Takže to byly jenom tyto dvě informace o programovém změně. Další věc, kterou mám na srdci, a teď mě zrovna v tuto chvíli, chvíli hrozně mrzí, že to, co vám chci říct, že ten pořad není od 19 hodin, protože vás poslouchá velmi málo oproti tomu, co, se, co poslouchají večer, ty naši posluchači. Nicméně si to snad pustí ze záznamu. Minulý týden jsem dostal sms na redakční telefon, který, jak jistě víte, používám jen a pouze při přímých přenosech, jinak je ten telefon vypnutý. To znamená, že ho neberu. Ani než tu sms ty si potom přečtu před vysíláním, protože někdy mi tam píšete zajímavé náměty, zajímavé připomínky, které potom zohledňuju v pořadech. A tam té sms mi napsáno, bylo napsáno, že by se mnou chtěla mluvit paní redaktorka Seznam zpráv eh, Kristýna Cikorová. Myslím, že se mnou Cikorová. Kdyby hmm. mohla zavolat, aby se mnou mluvila? Já jsem to odmítl. Nicméně, a bylo to veliké překvapení, dnes dopoledne jsem se rozhodl, že musím, že jsem neměl přes víkend čas, byli jsme pryč, takže musím posekat ještě trávu, protože jsem očekával, že přijde déšť a taky dneska odpoledne teďka právě tady u nás prší, takže jsem to měl na poslední chvíli, že jsem posekal tu zahradu. No a najednou zvonek. No a protože já, když se kam to neslyším, tak Martin Dukát na mě ulákal, tak jsem se šel podívat a tam stáli nějací lidé a tak jsem tam šel k ty brance, co si přejí a ona, já jsem Kristina Ciko, Cikorová ze Sesnám zprávy a chtěla bych si s vámi popovídat. A držela v ruce mikrofon. Takže jsem mi řekl, já ale s váma hovořit nechci. A ona říká, proč? Já pám, protože nechci. To je přeci důvod na shledanou. A otočil jsem se a šel jsem pryč. Pak jsem se samozřejmě zabýval, nebo zajímal, když jsem dosekal tu drávu, tak jsem se zajímal, co to je za, za tu redaktorku Kristýnu Sikorovou. Vážení. A volal jsem svým známým politikům a bylo mi řečeno, že to je ta největší mrcha, která zkresluje veškeré informace, které dodá, jim dodá někdo, kdokoliv, a není zrovna z té koalice spolů nebo Pirátostanu a nebo z toho spolku LGBT a podobných pofiderních individuí, všechno v podstatě překrucuje, ty lidi dehonestuje a zkrátka si musí zasloužit své serešovské peníze. Tak jsem strašně zvědav, co z toho napíše, když jsem jí řekl, jenom dvě krátké věty. Nechci s vámi hovořit. A ona, a proč? Protože nechci. A to bylo všechno, co jsem mi řekl. Já tady mám zkušenost už s novinářem Kundrou, který mi volal, nevím, kde se hnal moje číslo, a soukromé, asi mu ho někdo dal. A Tomu jsem řekl to tež, že s ním hovořit nechci. A když jsem se ho ptal, když jsem mě ptal, proč s ním nechci hovořit, protože o to nemám zájem, jsem mu řekl, nashledanou. A vyšel ohromný článek na respektu, nebo reflexu, asi tyhle, ty dvě, tyhle ty dva plátky pletu, nevím, někde, s velkou fotkou, kterou ukradl, ukradl z mého profilu na, na Facebooku to tam byla ještě ta fotka starší, teď mám jinou. A napsal tam, že jsem ho odmítl tím způsobem, že jste všichni svině a já na vás se z prostý slova tak dále. Za prvé já z prostá slova používám velmi, ale opravdu velmi zřídka a termín svině nepoužívám vůbec nikdy. Zkrátka ho nemám zařazen do slovníku. A tenhle ten novinář to přesto mi dal do úst. Takže proto jsem dvakrát odmítl českou televizi, když mi mě, když mě žádali o nějaký pořád nebo o něco, abych přišel do nějakého pořadu. Odmítl jsem český rozhlas pana Pokorného z téhož důvodu a odmítám jakkoliv dávat rozhovory mainstreamovým médiím a vůbec všem médiím, které nepoužívají přímý živý přenos, aby to nemohli pokroutit. Takže jsem hrozně zvědav, co paní redaktorka, když už z té Prahy jeli až sem k nám a zjistili si adresu, takže jsem zvědav, co z toho vyplodí a co si bude zase vymýšlet. Takže Aspoň tady vidíte, jakým způsobem pracuje mainstream. A navíc volala mým známým kamarádům, našim hostům a někteří z nich se mi ozvali. A mimo jiné se mi ozval i předseda dělnické strany Tomáš Vandas s tím, že se ho paní redaktorka Kristina Cikorová ptala na mě a na Svobodné rádio. A on řekl, ano, v pořádku, to je rádio, které dává prostor těm lidem, kteří se nedostanou do mainstreamu. A nevadí vám, otázka byla, že jsou to dezinformátoři, na Češ Tomáš Vandas odpověděl, ti dezinformace podle vás se ukáží za nějaký čas jako pravda. A další její otázka byla, a nevadí vám, že Sobodné rádio nezveřejňuje pravidelně účetní závěrky? Vážení, takže tohle to mi Tomáš Vanda říkal a já mu za to děkuju. Takže abychom si řekli, jak to vůbec je. Ta paní redaktorka v úvozovkách, Kristina Cikorová, je neskutečná holubička, abych tak řekl, která se vznáší na své hlouposti vysoko po oblaky. Kdyby byla trošičku chytrá, Kdyby byla trošičku inteligentní, kdyby byla trošičku vzdělaná v tém, tomto oboru, tak si klikne na internet a zjistí, jak to s těmi povinnými účetními zveřejňováním, těch povinných povinného zveřejňování účetních uzávěrek je. Ona si to zřejmě spletla s velkými neziskovkami, jako jsou třeba člověk v tísni, které dostávají miliardy od státu, anebo ze sebou, jako spolek, spolek, zapsaný spolek seznam zprávy, protože totiž do roku 2015 žádné spolky, tehdy to bylo občanské zružení, nemuseli zveřejňovat účetní závěrky. Od roku 2016 se změnil zákon tak, že účetní závěrky s transparentními účty musí zveřejňovat politické strany a hnutí, a bylo to v intenzích zákona o politických stranách. Dále tam bylo uvedeno, že zapsané spolky, protože tehdy se změnil, díky panu Pospíšilovi, se změnil občanský zákonník naprosto nesmyslně takže po celá léta existující občanská združení se musela přeregistrovat složitým způsobem na zapsané spolky. Přitom tam jsou stejné podmínky, jenom to byly daleko horší a složitější všechno než ty, ty, ty občanská združení. Tak kdyby ten, tehdy, kdyby si to zjistila, tak by ze sebe nedělala hloupou husu. Protože ten zákon v roce 2015 hovoří jasně. Zapsané spolky které nedosahují příjmu, příjmu, protože se nejedná o obrat příjem, víc jak milion korun za rok, a tudíž nemají povinnost vést podvojné účetnictví, ale jednoduché účetnictví, tudíž nemají povinnost přiznávat a účtovat DPH a platit DPH tak tyto malé zapsané spolky nemají ze zákona povinnost zveřejňovat své účetní závěrky. Kdyby si tohleto zjistila, tak by neobjevila Ameriku, že ono to svobodné rádio nezjišťuje, ne, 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 uveřejňuje tu svoji závěrku. Kde bychom mi vzali milion? Takže vážení přátelé, tady aspoň vidíme, jak funguje, jak funguje mainstream. A to, že o nás mluví jako o dezinformátorech, když my jenom říkáme fakta, tak platí přesně pro seznam zprávy. Protože ona, jestli s tím vyjede, že my nezveřejňujeme závěrky, tak se dopouští dezinformace, protože nám zákon neukládá tuto povinnost. Nehledě na to, že my platíme řádně daně, řádně od uh, Berňáku dáváme vyučtování, jak se to vždycky dělá. A pokud bychom nedodrželi v nějakém způsobu jakýkoliv zákon, co se týče tohoto, tak by po nás Berňáky věděli, protože oni po těch velkých se nedovodváží, po těch malých, jako jsme my, ano. Takže uvidíme, co z toho bude. Ale znova říkám, Nikoliv svobodné rádio, ale právě seznam zprávy jsou dezinformátoři, lžou a píší tak, aby to vyhovovalo jejich, jejich mecenáši panu Serešovi, protože seznam zprávy jsou placený Serešem a dalšími podobnými, třeba americkou ambasádou. Tak, to bylo toto. Další věc, kterou bych chtěl vám tady říct, tak chtěl bych jenom upozornit ještě jednou, že 30. září je to... počkejte, ne, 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 kdy to je? Musím že v sobotu, nebo to je jedno. Takže je, já to tady nemám po, po ruce, takže se na to neto... Ale že se bude konat ten, ta akce pro... Nebo se to konalo, nevím takže o tom nebudu hovořit. Ale mám tady jinou. V ozvali se mě Karel Janko, mimochodem po volbách si budeme zase povídat o ekonomice a, a taky ještě vám můžu slíbit, že teďka tady se řeší hodně energetická elektrická energie, protože bude nedostatek, takže mám v plánu po volbách zase pozvat energetického odborníka jednoho největšího u nás, pana inženýra Hinka Berana. Ale teď se na mě obrátil Karel Janko s tím prozbou, abych přečetl provolání, provolání, a je to provolání nezávislé názorové platformy, která samozřejmě nejde do voleb, aby netřištila hlasy to prohlášení zní občané voliči pojďme všichni kolbám po 32 letech máme poslední možnost udělat něco pro naše děti a jejich děti pro záchranu našeho národa jde o budoucnost nás všech volme strany bránící naši suverenitu naše území naše zvyky tadyční rodinu Naši českou korunu a vysokou morálku v našich životech. Volte Tomia Okamuru a jeho SPD. Nedopustme, aby hlasy neúspěšných straniček byly přerozděleny pro, protivlasteneckým koalicím jako jsou spolu nebo Piráti plus stan. Víme, že se to nepodaří bez hnutí ano 2011 Andreje Babiše. Požadujeme zrušení nadřazenosti zákonů Evropské unie nad našimi, požadujeme zrušení dotací pro všechny politické neziskovky, požadujeme potravinovou, energetickou a bezpečnostní soběstačnost, požadujeme osobní a trestní odpovědnost politiků a soudců, požadujeme zabránění vstupu všem nelegálním imigrantům na naše území všemi prostředky zabraňme vlivu účelově utvořených koalicí. Česká republika především podepsána na nezávislá názorová platforma. Tak vážení, slyšeli jste, co požaduje nezávislá názorová platforma a v podstatě všichni tyto body, které požadují, tak tam má uveden v programu tomu Okamura a SPD. Takže to je jedna věc. Tak, no, tak tady mám jenom to, že dnes 20. další mail, dnes 27.9. má vystupovat Tomi Okorma od 20.15. na Barandově. Od 20. u vás. Nezapomněl se omluvit, nebo je pořád na Barandově předtočen. Píše Adam. Vážený pane Adame, abych mu zavolal. Víte, mě to trošičku trošičku zaráží. Vy si o nás myslíte, že jsme nějaký poskoci nebo neználkové nebo, nebo já nevím nějací, nějací podržtaškové nebo já nevím to, já nevím, jak, bych, jak bych, to nazval. Víte o tom, že my, konkrétně já, se všemi hosty si předjednám datum, termín a pak jej to datum a ten termín, teda hodiny, znova ověřuju. Už se stalo několikrát, že Tomio vystupoval v současné době na Barandově a v současné době tady u nás s tím rozdílem, že na Barandově byl předtočen ten pořad a u nás je naživo, protože dává přednost živému pořadu u nás než předtočenému na Barandově, protože i Tomio Okamura si moc a moc dobře uvědomuje, že Jaromír Soukup z televize Barandov se názorově otočil o 180 stupňů a na místo, jako dřív, aby podporoval SPD a vlasteneckou stranu, tak podporuje teď přesný opak, to znamená eh, Top 09, Piráty, Stan a koalici spolu, tu demožumpu. Je to tím, že díky politikům, pražským politikům, kteří vůbec nemají co dočinění ze zahraniční politikou, od něj odešli, od Barandova, na základě útoků pana Hřiba, pana Koláře, pirátů vůbec v pražském magistrátu, řeporíce, praso řeporýce, novotného, odešli od Barandova Čínští investoři. Televize Barandov musela zpátky, pan Soukup, odkoupit všechny aktívy, které tam měli nejenom v televizi Barandov, ale v celém jeho mediálním domě. A pan Soukup teď zoufale schání sponzora na opačném spektru investorů. To znamená, že se snaží sehnat peníze od Sereše americké ambasády, od Rothschildů a od těle těch finančníků, kteří podporují zničení Evropy. A to samozřejmě znamenalo 180 stupňový obrat při jednání a chování se Tomiovi Okamurovi. Nikomu neskáče tolik do řeči jako Tomiovi, kterého nenechá pomalu do, dokončit myšlenku, aby nemohl říkat to, co si myslí, aby nemohl ovlivňovat lidi. A mezi námi řečeno, Tomio už z toho má taky plný zuby, takže je docela možný, že se přeruší spolupráce Tomia komory s Barandovem. Ale prosím vás, zatím to ještě není na plánu. Ale už ho to taky jako nekuvadí. Jako A co se týče toho soukupa, no, tak vidíme, kam to směřuje, když si tam na místo prezidenta Zemana pozval Kalauska. Je to naprosto jasné. Míří na peníze z druhé strany spektra. Tak a já teďka se podívám na ještě jednu věci. Já ještě s jednou věcí. Napsal mi to pan doktor, momentiček, já si to tady napsal, najdu jenom. Pan doktor Petr Habal, je to chirurg, hrudní chirurg z, nemocnice v Hradci Králové. A napsal mi, napsal mi, já vám přečtu než vážený pane redaktore, dovolí se vám přeposlat druhou esej o léčbě společnosti, již to zásluhou pana magistra Kruliše vyšlo na parlamentních listech. Pokud uznáte za vhodné, budu rád, když ji zase ve vaší rubrice přečtete. Snad to v něčem pomůže. Ale dějí se čím dál horší věci, ale to s blížícím se volebním zlomem se musí přežít. S pozdravem všem v úctě, doktor Petr Habal, Hradec Králové. A já teď přečtu ten, tu jeho esej o léčbě společnosti. Navazuji na esej nemocné společnosti. Snad mnozí pochopili. Možná, že můj otevřený názor v závěru, kdo má být hoden našich hlasů, vzbudí pocit vnucování. Já to ale risknu. Rozhodování nám ulehčily některé kandidující subjekty absurdním spojením. Dokazuje to na jejich ideovou i programovou slabost. Bohužel nemoc v společnosti se reflektuje i v politických stranách. Ty původní nestaví na historické kontinuitě. Nově vzniklým chybí idea budoucnosti. Pominuli povrchní hlásání za nás bude líp v úzovkách, stany vznikají koncentrací myšlenek části společnosti do své ideologie. Ve volebním souboji je mají hájit svým programem. zvítězí ve vládě musí plnit sliby dané voličům. Pokud je naplní, mohou v dalším politickém klání pozici obhájit, zvýšit svůj vliv, ale i zaniknout. Nemají-li dost sil, musí se snažit vytvořit smysluplnou koalici tak, aby program alespoň z části plnili. Tvorba jiné koalice je zradou voliče. Každá strana musí mít čitelnou autentičnost levicovou s větším zapojením státu, vyššími daněmi a větší mírou přerozdělení. Pravicovou, kdy stát většinu rozhodování nechá občanovi. V tom je základ souboje ohlasy. Ne v populismu stavění rozhleden. V dnešní politice se absurdita posunula dál. Strany vytvořily koalice již před volbami. Voliči zbystřete. Oni tak zavrhli výše uvedenou normálnost. Přijmeme-li to? Popřeme existenci politického spektra stran s volnou soutěží. Říkají nám, voliči, dejte hlas, my se nějak dohodneme a po volbách se rozejdeme. Vzpomeňme ještě nedávno se vytvořené koalice tvářily jako rivalové, a dnes nepokrytě hlásají sestavení společné vlády, pokud jim to volič dovolí. Jaké veletoče můžeme čekat po volbách? Když už nyní mění předvolební rétoriku na základě nepříliš příznivého vývoje, koho volit? Na co podstatné se zaměřit? Co hodnotit? Nenechme rozhodování na poslední chvíli dle momentální nálady. Sledujme chování uchazečů v minulosti. Bohužel jen jedna ze současných parlamentních stran se věnuje závažnému tématu kterým je boj proti snahám o změnu základů evropské křesťansko-židovské společnosti. Nástrojem jsou útoky na normální rodinu, LGBT a všechny ty izmy. Rámec bizarnosti jen podtrhuje probíhající volební kampaň. Je volič zvědavý na slaboduché stand-upy, focení se v kostýmech filmových hrdinů, hraní na harmoniku či tubu a jiné alotrie, hodící se do kabaretu laciné kvality? Či snad na billboardy s pirátem chytajícím do lasa korupčníka? Opozice ve své bezradnosti užívá nechutných negativních letáků z portréty konkurečních lídrů ve snaze zastrašit voliče. Pokud nevyhrají, nevyhrají oni jediný moudří a spravedliví. Zneužití rodinné tragédie nemocného syna pana premiéra, to je opravdu dno politické žumpy. Od smyslu plnější a užitečnější je kampaň, jež ukazuje možnost našeho zemědělství a na absurditu cen dotovaných potravin z dovozu. Posoudit to musí každý z nás. Vládnoucí strana má vždy před volbami výhodu. Těžko oddělit kampaň od práce ministra či premiéra. Volič ale může srovnat jejich výsledek práce s plněním volebního programu. Nejsem naivní. Kdo si dá tu práci? A výhoda opozice? Volič nemá co srovnávat. Jen věřit. Sliby se slibují. Velký problém dneška je oscilace pana premiéra mezi názory a vlivem Bruselu a vlastního národa odsouvané téma migrace do pozadí se vlivem situace v Afganistánu stává klíčovým, proto jeho razantnost na domácí půdě. Je nutné držet na úzdě jeho euroaktivity národně orientovanou stranu. Je nutné držet na úzdě jeho euroaktivity národně orientovanou stranou. Část opozice dělá chybu, že mu jeho názorovou nejednotnost nevyčítá. Pro časy. Většina opostran je pro unijních, upřednostní politiku likvidující naši národní suverenitu. Vyčítají mu sice nezvládnutí koronakrize, vysoký deficit našeho rozpočtu, ale přijetí nesmyslného společného eurodluhu mu posvětili. Vystoupila snad opozice se smysluplným programem, jak vše dělat lépe? Ne. Veškerá kritika byla vedena s cílem zbavit premiéra moci omíraná kauza Čapího hnízda, žalování k bruselským strukturám na údajné dotační podvody a tak dále. Opozice nepochopila, že národ je stálou masáží unaven. Běžný život občana to neovlivní. Lidé kritizují promrhaný čas a jejich daně na zbytečných mimořádných zasedáních parlamentu. Tuší snad, že to vyhovuje kritizovanému kterému stačí jen ukázat, že oni fakt makají a opok verulantí od práce zdržují. V tom má pravdu. Potom stačí zlepšit finanční situaci části občanů, například zvýšením důchodu. Opozičníci jsou tak naivní, že si snad blokaci tohoto nesystémového přilepšení zvýší oblibu. Pro hegemona naší politické scény není těžké vedoucí pozici držet. Díky špatné práci většiny opozice nikoliv pro jeho politickou genialitu. Opozice v stálé touze zbavit premiéra moci, když se jí to nezdařilo dosud, se opila myšlenkou v sjednocení je síla a zrodili se politické slepence. Krom myšlenky posílení boje proti nepříteli v uvozovkách, u stran nenávratně směřujících do politického hrobu, ještě s iluzí uchování se na politickém chovostu. Jak jinak chápat spojený ultralevicové strany s názvem, jež u každého slušného člověka navodí nezákonnost, s relativně konzervativním hnutím, které se zaštítilo názvem starostů. Byl to chytrý marketingový tah. Pro občana je práce starosty viditelná a většinou smysluplná. Mnoho starostů ale pochází i z jiných stran. Jak mohli starostové, členové hnutí Stan, dovolit vznik Pirátostanu? Nevím, zase při práci pro občany v regionech zabývají pirátskými izmy, tedy genderismem, LGBT, legalizaci komuní, konopí, multikulty Evropou, politikou vítařství a tak dále. Mohu se mílit. A vy, zástupci základních stavebních jednotek státu, obcí, Třeba tím naplňujete tajná přání svých voličů. Jistě budou natěšeni šířením progresivismu vašeho koaličního partnera. Vedení touhou po uchování parlamentní moci zaprodalo vaši prospěšnou komunální práci. Tuším, že vám to v obecních volbách Venkov vysvětlí a druhý slepenec. Neznamlouvejme si, že vznikl za jiným cílem. Tragické je, že autentická silná pravicová stana skončila. V čem asi spatřuje nemalý elektorát vodičů ODS, její bývalý konzervatismus, záchranou absurdního politického konstruktu, zakládajícího se na kontinuitě havlovské a apolitické politiky. TODS, jež se lísá k evropskému liberalismu v náručí topky, tím se přitulila strana v minulosti snad hájící křesťanské hodnoty. Bohužel, dnes už jen názvem. Věřící a křesťan musí vidět, že spojení s progresivistickým partnerem nemůže své ideály naplnit. Jak to vnímá volič tradičně věřící Moravy? Má přijmout ataky na normální rodinu? a základy evropské civilizace? Soudný volič, dříve hlasující pro izolované strany, nemůže tento konglomerát podpořit pro neslučitelný program, ale hlavně pro antagonistický světonázor. U koalic už nyní vyplouvá vnitřní prutí. V ODS sílí odpor proti chystané povolební spolupráci s Pirátostanem vznikem konzervativní frakce T-Party druhé síly obvinování, kdo je vinen za pokles předvolebních výsledků. Ukázkou bezradnosti je výzva znovu zvoleného předsedy stanu o nutném sjednocení obou koalic v boji za nové zítřky. Pamětníci vzpomenou, dříve to naplnila Národní fronta. Pro lidovce nic nového vždyť v ní po celé období tzv. totality s radostí hrála roli pláštíku demokracie. Nemá smyslu zabývat se jejich programy. Oni neřeší zásadní téma boje proti destrukci hodnot západní civilizace. Jedni chtějí více Bruselu, to je přijímutí eura, střícnou promigrantskou politiku řízenou centrálně, rušení jednomyslného hlasování o rozhodujících věcech každého státu. Jiní se opíjejí myšlenkou federalizace Evropy či dokonce rušením států s náhradou zprávy formou euroregionu. Cílem jiných, vedených záští k prezidentovi, je posílit stávající sílu pro podání ústavní žaloby na hlavu státu. Dokonce navrhují omezit důchody prominentů minulého režimu. To je zatím největší pikanterie kampaně, neboť to hlásají původní členové Národní fronty KDU a všichni ruku v ruce mají obavu nad směřováním našeho státu na východ. Asi nám chystají lepší řícek v západních no-go zónách. Děsivé na tom je, že mnohde indoktrinují potenciální prim primovoliče na středních školách. Ne, milí přátelé, voliči, my nikam nesmíme směřovat. Jsme suverení a snad ještě samostatná hrdá republika. To si musíme uchovat, za to bojovat. Vzpomeňme, co jsme v revolučním kvasu roku 1989 chtěli a na tom trvejme. Svobodu, samostatnost, své bytnost. O věcech týkajících se nás a našeho státu si musíme rozhodovat sami, prostřednictvím námi, demokraticky zvolených představitelů. Jen na nás záleží, zda si takové, kteří nám to garantují, zvolíme. Dost ale skepse. Volme stranu, která je svébytná, hájící naše zájmy. Stranu, která se nechce smířit se ztrátou a ukrajováním našich svobod. Stranu, která má parlamentní zastoupení. A pokud posílí, bude důležitým a neopominutelným hráčem naší politické scény. Úkolem občanů, kteří tyto hodnoty sdílí, musí být dovedení ji do vládní pozice. Jedině tam může naplnit naše přání. Z opozice nikoliv. V Europarlamentu je součást reformních evropských zdran, stran Združených vnutí Deklarace budoucnosti EU – a může do pomoci k její rekonstrukci, tedy návrat před Lisabonskou smlouvu. Vzpomeňme, která strana jako jediná na začátku migrační krize v roce 2015 ostře vystupovala proti kvótám. Jak se chovali dnešní politici, minulí výtači, v době, kdy Maďarsko stavělo ploty a bylo ostouzeno, nestaví ploty i původní jeho kritici a EU to schvaluje a spolufinancuje. Jaký jiný důkaz dvojího metru ještě chceme? Vlastenecký a konzervativní program má více stran. Snažil jsem se o jejich sjednocení. Možná jsem naivní, což mi řekl i politik jedné z těch straniček. Nevidím do pozadí. Nic mě ale nepřesvědčí, že ztráta hlasů pro strany, které nedosáhnou 5%, 5% hranici, poškodí nás všechny. Možná to tak má v demokracii být. Situace je ale vážná. Vyžaduje pragmatické řešení. Na jistotu. Je třeba překonat někdy i osobní antipatii. Vždyť nikdo a nic na světě není dokonalé. Na závěr musím vystavit slibovaný recept na ten správný lék. Volme společně SPD. Dejme jim šanci plnit program který slibuje návrat naší drahé vlasti k normálnosti, hrdosti a suverenitě. V Hradci Králové 21.9.2021 podepsán docent Mudr Petr Habal, PhD, hrudní chirurg. Tak vážení přátelé, já panu doktoru Habalovi moc krát děkuju za tento příspěvek. Velice rád jsem ho přečetl. Protože si myslím, že nikdo nemůže pana doktora Habala obvinovat, tak jako to dělají voliči Pirátostanu, především Pirátů a Demožumpy, kteří nás, podporovatele SPD, označují za nezněla, nevzdělané ignoranty, hlupáky a já nevím, co ještě. Já nevím, co by měl mít volič. SPD za vzdělání, když jim vysoká škola nestačí, aby ti lidé, kteří to takhle, ty voliče SPD urážejí, tak aby si uvědomili, že mnozí z těch voličů SPD mají mnohonásobně vyšší vzdělání než oni sami. Tak a teď ještě jednu příjemnější. Napsala mi naše posluchačka Božena. Dobré odpoledne, pane Kapale chtěla bych se s vámi podělit o pár postřehů ze sobotního jarmarku u nás v Ústí nad Labem. Agentura, kterou oslovila SPD, se úkolu dle mého názoru zhostila velice dobře. Prodejci s masem měli maso vakuově balené, z jedné strany stánku se prodávalo maso, z druhé strany kuřecí maso, kuřecí řízky, jedno kilo za 109 korun 90 haléřů, které daleko předčili ty, co nakupujeme v marketech, kde je v nich plno vody. Na dračku šli králíci 1 kg za 109 korun 90 haléřů, 3,5 kg 4 kg balení vepřového plecka z kostí za kilo 53 korun 90. Kilo Jedno kilo pepřového bezkosti 79,90 korun. Jedno kilo hovězího 119,90 korun. Předenou babka u zeleniny s francouzskou holí a plnou taškou na kolečkách si libovala, jak dobře nakoupila. I mladým, řekla jsem jí, ale za to vděčíte SPD a Tomiovi. to byl jejich nápad. A ona mi řekla, že o tom ví. A jdu dále. Jedno kilo cibule 6,50. Kilo brambor dobré kvality 4,50. Kilo jablek 18 korun. Platila jsem 29 korun. Odcházela jsem spokojená. Večer otevřu počítač a na fóru ústečáci sobě hodně negativních reakcí, ale to je ze skvadry přívrzenců země pirátů, které mají, kteří mají zejména zde na ujepu velké zastání. V pátek na svobodné vysílači pan VK, který na SPD nenechá nic suchou, škytal, ač možná nerad, že jarmarky byly ze strany SPD dobrá myšlenka. Doufám, že i vy 2.10. nakladně dobře nakoupíte. Přeji hezký den a těším se zase na další vysílání Svobodného rádia. S pozdravem, posluchačka Božena z Ústí nad Labem. Tak, paní Boženko, já jsem hrozně rád, že jste mi poslala ten příspěvek, hrozně rád jsem ho přečetl a to je proto, že tyto jarmarky hrozně moc leží, leží v žaludku Pirátostanu a všem těm stranám, které nás chtějí zničit protože to byl skvělý nápad. A největší, v podstatě pro mě byl největší zážitek, úsměvný zážitek, když kdo si z fandů Pirátů nebo koalice spolu, já nevím, co to bylo za osobu, se rozčiloval, psali někde, že Okamura tvrdil, že to budou prodávat drobní zemědělci. Přitom Okamura reagoval velice trefně když propagoval tyto jarmarky, tak tvrdil, Okamura, teď použiju jeho slova, neřekl jsem ani jediné slovo o tom, že to budou drobní zemědělci. Vždy jsem říkal, že na těch jarmarcích budou prodávat čeští zemědělci za ceny, které to zboží od nich kupují supermarkety. O drobných zemědělcích nebylo ani řeči. Oni totiž mu vyčítali, že to nejsou drobní zemědělci, kteří tam prodávají, ale velké, velké zemědělské firmy, takzvaný, oni to nazvali agrobaroni. Jenomže oni ti agrobaroni trpí tím nařízením Evropské unie, protože my dostáváme pouze 30 dotací na zemědělskou výrobu, než jakou dostávají západní. Západoevropští zemědělci. Když tohle to začalo, když jsme vstoupili v roce 2004 do Evropské unie a začali naplňovat tento dotační politiku, podle mého názoru dotační politika je korumpovací politika, tak to viděli, že to je si jenom z počátku, aby se ukázala život schopnost českého zemědělství. A v roce 2013, tedy po. 11 nebo 9 letech, 2004, 9 letech, že budou sjednoceny dotační peníze západu s východem. Máme rok 2021 a máme stále jenom 30% ceny dotací, než mají západní zemědělci. Takže Evropská komise, která tohle řídí a která to slibovala, Celá Evropská unie lže, jak když rudé právo tiskne. Ani v oběd nedrží. Protože kdyby totiž dostávali naši čeští zemědělci a navíc stejné dotace jako západní, tak by nemuseli rušit výroby, nemuseli by vybíjet stáda. A to je jenom zámysl, aby se zlikvidovala soběstačnost České republiky, co se týče potravin. A když to navrhovali SPD na návrh Ivana Davida v parlamentu, tak všichni vážení, všichni, tedy všechny strany, všichni poslanci, demožumpy, to znamená ODS, TOP 09 a KDU ČSL, Piráti, e, Stan, ale i ostatní, někteří ze sociální demokracie a někteří z KSČM a někteří z ANO, Hlasovali proti tomu, aby se přijal zákon, že se musí zvednout procento českých potravinářských produktů na 75% a za tři roky na, na 90%. Okamžitě začali řvát, že tady budeme pěstovat pomeranče, mandarinky, a nevím, kivě, a nevím, co ještě. Tito Ty, hlupáci a úmyslní lháři si to ani nepřečetli, protože tam v tom návrhu se vždycky opakovaně hovořilo o tom, že se jedná pouze o, o produkty, které se tady tradičně pěstovaly a prodávaly. O tom, že jsme byli za minulého režimu z 95% nebo 96% dokonce procent soběstační a ty 4% byl nákup těch rostlin nebo těch produktů, které tady nerostly, pomeranče, mandarinky, banány, taky, taky žvaly. ti leti lidé, že dřív ty nebyly banány, stály se na ně fronty a já nevím, co ještě. A já se ptám těhle těch lidí, kteří toto kecají, co je pro člověka české kotlině důležitější. Brambory, aby si koupili za solidní cenu, aby se najedla rodina a děti, anebo banány, které jsou jenom pochutina. Co je důležitější? Koupit si cibuly, česnek za, za normální ceny a ne z, třikrát, pětkrát, i desetkrát předražené, jako to prodělají hm, supermarkety. Je to důležitější, než si kupovat nějaké avokáda a dejte si ruku na srdce. Kolikrát si v životě koupíte nebo za týden, za měsíc mango, avokádo, kivy a já nevím, co ještě. Ale kolikrát potřebujete za měsíc brambory? Kolikrát za měsíc potřebujete zeleninu, která se dá vypěstovat tady? My dovážíme například cibuli z Holandska a já jsem viděl fotky našich zemědělců, kteří cibuli odváželi na zavážky, protože jim to supermarkety nechtěli koupit a chtěli, aby jim to dali pod výrobní ceny. Takhle to funguje. A přitom jenom ty supermarkety odvádějí. Každý rok 300 až 400 miliard korun nezdaněných dividend, dividend do zahraničí. Ale všichni hlasovali proti tomu návrhu SPD. Tak. A ještě jsem tady měl jednu věc před, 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 před přestávkou a teďka asi nemůžu vzpomenout, o čem jsem to chtěl hovořit. Bylo to něco v souvislosti, nevím, možná si na to vzpomenu. Jo, o reklamách. Vážení přátelé, dostal jsem několik, několik mailů a SMSek rozhořčených od našich posluchačů, že já vám to jenom přečtu. Dobrý den, pane Kapale. Na stránkách Svobodného rádia se objevila reklama koalice spolu. Tomu nerozumím. Podepsán, podepsán, nikdo. Nikdo. Bez podpisu. Jenom odesláno z iPhone. Tak, pane nepodepsaný, ale byly tam i další e, maily, které podepsané byly. E, například další. To je jedno. Byly tam některé podepsané. Třeba křesní jméno, ale byly. Víte, ono je to tak. Provoz Svobodného rádia stojí neustále víc a víc. Neustále se služby zdražují. A my potřebujeme na provoz Svobodného rádia, víc peněz. Proto mám udělal Martin Dukát smlouvy s reklamními firmami, to jsou ty klikací reklamy. Ale podle těch smluv, oni nám za to platí, sice ne moc, ale přece jenom nějakou tu korunu nám zaplatí. A jenom vám jenom takovej, takový dodatek vám musím říct. Eh, máme, máme 8, eh, 7 vysíracích streamů a z toho je jenom jeden český, ostatní zahraniční, a všechny tyto streamy se musí platit každý měsíc, a nejenom pronájem těch streamů, ale další údržba a tak dále. A se to zdražuje. A ta reklava nám pomáhá tyto náklady zaplatit. Čím víc na ní klikáte, tím víc peněz nám přijde. A, a víte, co je? Ale my nemůžeme ovlivnit, Vůbec nemůžeme ovlivnit, co si ta firma dá za tu reklamu na naše stránky. To nemůžeme ovlivnit a je to taky ve smlouvě, že se do toho nebudeme zasahovat. No a protože jim třeba piráti nebo koalice spolu zaplatí peníze té firmě, no tak oni jim to dají na naše stránky. Ale oni si vůbec neuvědomují, i ti, kteří se rozčilujete, že i tito. Pro mě jsou to zločinné spolky, strany. Takže i oni nám svou reklamou pomáhají vydělávat peníze na provoz svobodného rádia. Berte to z téhle strany. Nejenom to, že se tam objeví, ale oni nám v podstatě pomáhají udržet provozní, provoz svobodného rádia. Já z toho taky nemám radost. Ale nedá se nic dělat buď bychom museli to úplně zrušit a pak by se taky mohlo stát, že bychom na ten provoz neustále se zdrašující neměli. A nebo hmm, to tam hod necháme. A ještě jedna věc, čím víc na to budete klikat, tím víc nám tyto piráto strany a demožumpa budou přispívat na náš provoz. A my potom se po nich můžeme vozit. I tak to musíte brát. Tak vážení přátelé, já se podívám, jestli nepřišly nějaké SMS, -ky. znova říkám, omlouvám se, že jsem musel, SMS-ky tady žádné nejsou, omlouvám se, že jsem musel tento pořad zařadit od 17 hodin, právě protože jsem chtěl výjít, stříct Tomiovi, Kamurovi, aby mohl tento týden vystoupit u nás na svobodném rádiu a neměl, skutečně neměl jindy čas než v pondělí. A jenom pro vaši informaci, jak bude vypadat další, abyste viděli, že si se, opravdu se snažíme mít to spektrum na host hostů, to spektrum v podstatě široké. A, takže zítra tady bude od 19 hodin, už se bude vysílat normálně od 19 hodin, tak zítra tady bude od 19. hodin po Skype, samozřejmě Petr Žankovs, Žantovský, kde se s ním budu bavit nejenom o médiích a jejich působení, protože to je odborník mediální, ale i po, o politice a o způsobu provádění politiky. 29. ve středu, prosím vás, bude od 19. hodin Radek Koten. A já bych, jestli bych mohl požádat nenechte si to ujít. Dozvíte se docela zámažné informace, protože Radek Koten je předseda bezpečnostního výboru, o kterých jsem nechtěl předem hovořit, protože nemám všechny ty podrobnosti, vím, co se děje, ale od Radka Kotena to bude autentické. Ve čtvrtek jsem, na čtvrtek jsem pozval Josefa Skálu, se kterým se chci taky bavit o O tom, zdali vůbec KSGM má šanci s tím, jak, je, jak se stavilo kandidátky se dostat do sněmovny. A v pátek prvního října budu si hovořit ve společném pořadu studia Beta a studia Berlín se Zděnkem Chytrou o německých volbách. A já už jsem si něco nastudovával, z Děneky teda to budu mít perfektně nastudovaný, jak ho znám, takže se budeme právě bavit o tom, o těch německých volbách. Tak to je jenom nastíněný, nastíněný program, který jsem pro vás připravil na tento týden. Jo, takže ještě teď mu telefon před přestávkou. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapale, tady je Bogdan ze Bogdany. Já, já se vás poslouchám, vy, vy neutečete, neutečete nebojte se. Když <laughs> to máte dříve. Ale chtěl jsem jenom poděkovat za minulý týden, za nejlepší týden, co se za čtyři roky, co bude se blížit i nejlepší týden, pan Kolar, kam úplně to už nemá cenu, na to nejsou přípravky. A pan Baštá Vybor, Vyborný. A chtěl jsem říct, že má být eh, ve středu pan Koten, tak jsem zvědavý, ale eh, jako tak, bude, určitě za to si těším, protože to je, jaké informace budou. Ale no, budou velmi závažné a, informace. Závažné, ano, ale tak se chtěl jenom, že fakt perfektní a všechny lidi je, jako, že jsem spokojený, že jsem v té rodině a tak, jsem chtěl, že teďka, nebo teďka se právě objel po takže... Jasně, tak Takže. vás chtěl tak jsem, rád, že rád, třeba, se to stihnul, pane Vohdane. Když mě neposlouchá, tak vás poslouchám. Já Jasně, díky, díky. Tak, díky. takže tak, mějte se, se a díky, nasklej. Tak, vážení přátelé, mám tady ještě jeden dotaz od našeho posluchače Jiřího. Mohl byste prosím shrnout, co by nás čekalo, pokud by se vlády po volbách ujmula koalice spolu plus Pirátostan a jak se tomu účinně po volbách bránit, zdali to ještě vůbec jde? Pane Jiří, příští týden tady budu toto řešit, přesně toto, co by nás čekalo s panem Janem Skalickým, bezpečnostním expertem, který si připraví materiál, co by nás čekalo. A neminulo, kdyby skutečně se vlády ujal Pirát, Ostan a e, koalice spolu. Takže to shodnotím spolu s panem Skanickým. Teď, kdybych to hodnotil, tak bych jenom předbíhal, ale e, budu. Takže, vážení přátelé, máme 18. hodinu. Já si dám čtvrt hodinky přestávku a budu potom pokračovat a znovu opakuji, že se moc omlouvám, ale příští pondělí tady požádal opět Tomio, aby tady mohla vystoupit za jeho pomoci poslankyně Lucie Šafránková, která je velmi pracovitá a velmi sympatická poslankyně. Ale co pak to, že je sympatická, to už je, jako bych řekl, nadstavba, ale je velmi pracovitá a schopná. Takže nebude vůbec pořád na dopisy posluchačů, protože Odpoledne mám už něco dlouhodobě naplánované a po volbách to znova bude pravidlem každé pondělí od 19. abyste to všichni mohli stihnout. Takže to je ode mě zatím všechno a já se přihlásím ve čtvrt na sedu. Jsem tady, je po přestávce a mám pro vás ještě dvě zprávy, než se dostaneme k dalším vašim dotazům. Za prvé bych rád řekl, že jsme Ivanovi Kratochvílovi poslali 11 tisíc, které jste nám poslali na náš účet, když jsme nevěděli ještě kam to posílat. Takže Ivan Kratochvílu od nás má už ty peníze, které jste poslali na jeho obhajobu, tak jsme mu je předali. Ne předali, ale poslali na účet. Takže to je vyřízené. Druhá věc, v jednom z mailů mi tady psali e, naši posluchači, proč útočí Tomio Okamura na babiše, když je mu, by mu mělo být jasné, že s nikým jiným se nemůže dát dohromady, nežli s Ano, když by chtěli zabránit vládě, vládě stanu a spolu. Tomio Okamura řekl jasně, že do vlády s Andrejem Babišem nepůjde. Ale neřekl, že nepůjde do vlády s ANO. A to je rozdíl. A já to znova, už jsem to tady jednou říkal, ale znova to opakuji, protože znova jsou tady takové dotazy. Jedná se o to, že už je to nějaký čas, Andrej Babiš prohlásil, že není podmínkou, když vyhraje volby, hnutí ano, že musí být premiérem. Tomu Okamura nikdy neřekne nic bez rozmyslu a nikdy neřekne nic, co by potom nesplnil. Takže je docela možné, že Andrej Babiš nebude premiérem, ale bude jiný člověk s ano premiérem. A v tom případě nevidím žádný důvod, proč by. Tomio Okamura a SPD nemohlo jít do vlády právě s hnutím ANO. Ono totiž my víc známe Andrej Babiše pouze z jeho vystoupení. Tomio s ním jedná velmi často a říká, že se mu nedá věřit. On řekne něco do očí a potom udělá naprosto něco jiného. Takže z tohoto toho důvodu ho nepovažuje za člověka, který by měl být premiérem. No a na druhou stranu je tady rozehrána zřejmě daleko vyšší hra. Všichni jistě víte, že nám tady za nějaký čas vypukne další volební kampaň a to na volbu, přímou volbu prezidenta republiky. Jsou tady velké snahy, mimo jiné Václav Klaus mladší, kteří odmítají přímou volbu prezidenta, jsou proti tomu členové ODS, nejhlasitější odpůrce přímé volby prezidenta je Marek Benda z ODS a e, ti tvrdí, že by se to mělo ústavním zákonem zrušit a znovu by měli volit prezidenta jen ti moudří. Je zajímavé, a, a, že oni tvrdí, že lidé nemají dostatek znalostí, zkušeností, inteligence, aby mohli zvolit správného prezidenta. Ale těm, kteří toto říkají a jsou zároveň poslanci, už vůbec nevadí, že titíž nekompetentní lidé svými hlasy je dostali do sněmovny a v případě Marka Bendy od jeho 18 let, který tam už je jako inventář a zabezpečili mu až do středního věku bohatý a bezstarostný život. Takže je docela možné, že než aby byl prezidentem člověk typu generála Pavla, který podle mého názoru zradil, on přísahal Varšavské smlouvě, teďka zase přísahal na to, kdyby se náhodou ovládli nás Číňaní, tak bude přísahat tím Pingovi. Je to člověk, který je kariérista. A určitě je to člověk, který tvrdil, že by, že by se mělo bombardovat Ruská federace atomovými bombami, stejně jako ta poslankyně Šádlová. Takže je docela možné, že tady je rozehrána taková hra, že Andrej Babiš bude přemýšlet na tom, aby kandidoval po Miloši Zemanovi na prezidenta. Ostatně Miloš Zeman se už nechal slyšet, několikrát to prohlásil, že by si moc přál, kdyby to bylo tak, jako to bylo dříve, že král, když neměl potomka, tak ustanovil svého nástupce, takže by si přál, kdyby prezidentský úřad po něm převzal Andrej Babiš. A tady to možná je součástí této vysoké politické hry. Nevím. Je to možné. Uvidíme, jak to dopadlo. Ale každopádně. Může, zeptám se na to, abyste to slyšeli dneska od 20. hodiny od Okamory samoz, od, přímo. On nikdy neřekl, že by nešel do vlády s ano, ale bez Andreje Babiše. Uvidíme, já se ho na to zeptám. A ještě jedna taková malá matematická ta, e, vsuvka. Kdyby ano získalo 30%, a SPD 15% hlasů, pak bohatě dají dohromady 102 mandátů. Taková je volební nebo povolební matematika. Takže je na nás, aby to tak dopadlo. Tak a ještě jsem chtěl jednu věc. Já nekoukám na televizi, protože na to většinou nemám čas. Včera jsem si však pustil po večerním vysílání tu debatu na Primě, kde byli ti vůdci, naprosto nechápu. televizi Prima, proč tam dala do, do, anketu diváckou na příštího premiéra? A protože tam se nejednalo o premiérech, kdyby to bylo podpora té strany, ale na premiéra, to mi to připadalo zavádějícím. Ale na druhou stranu jsme se dozvěděli, a Martin Duká to umí, takže zjistil, jak se Stan a spolu ty příznivci po většině po Facebooku, po většině z Prahy, domlouvali na to, aby jich co nejvíce hlasovalo právě pro, pro naprosto strašlivého naprosto strašlivého, podle mého názoru, předsedu, předsedu stanu Vítara Kušana a pro naprosto bezvýrazného a necharizmatického Fialu Petra Fialu. Jinak musím říct, že sebevědomí některých představitelů těch stran bylo větší než než jejich v podstatě umění. A protože myslím, že paní, paní předsedkyně Tricolory prohlásila, že Tricolora dostane dvouciferný výsledek, tak to bylo úsměvné. Jinak je řečeno, Abych se vám přiznal, já jsem poprvé slyšel hovořit tu paní předsedkyni Majerovou, já nevím, jak se jmenuje, ty, ty, ty dvě jména mě vždycky dělají problémy. Tak já jsem z ní byl naprosto zklamaný, protože se zví, zví, se to už hrozně moc dlouho let, to jsou tisíciletí, ví se to už od doby, kdy se chtěl stát slavným řečníkem, myslím, že to byl Ciceron který škubal rameny, koktál a takže si Dan pověsil meč, když zvednul tu rameno, píchnul ten hrot toho meče do ramene. A už tehdy on říkal, že podle hlasu poznáte charakter člověka. Já když jsem slyšel mluvit paní předsedkyni, současnou předsedkyni Trikolory, tak jsem si říkal, to je teda hlas špatný hlas. Mně se nelíbil ten její hlas. Tak to je jenom asi takhle k tomu. nicméně další věc bylo. Všichni se jistě pamatujeme, když byl předsedou zakladatelem trikolory Václav Klaus, tak on jasně prohlásil, že je proti referendum, proti referendu, proti přijetí, teda proti... je pro proti vystoupení z Evropské unie, je proti vystoupení z NATO, je pro přijetí euro. A tato Majerníková paní to teď popírala. A já se ptám, jak je možné takovéto straně věřit, když něco jiného říká její zakladatel a něco jiného jí teďka říká ta, ta současná předsedkyně té strany. Já se domnívám, že se ty kolora do sněmovny nedostane. Stejně tak, že se tam nedostane ani pan Šlachta. A budu se bavit, budu se bavit s Josefem Skálou o tom, jestli má vůbec šanci se do sněmovny dostat KSČM. Takže asi k tomu tohleto, co jsem chtěl říct. A Teď se podíváme na další vaše, můžete samozřejmě telefonovat, na, další otázky, se už tady trošičku víc objevilo. Tak, psal jsem vám, aby se reklamy, které máte na webu, otvíraly v samostatném okně. Dosud váš IT to neudělal. Neze při poslechu vám vydělávat peníze. S pozdravem Jozef. Pane Jozefe, já jsem to říkal a pravděpodobně to asi nejde udělat, ještě mu to tomu vetmajstrovi zavolám, ale tohle to jde mimo mě, nevím, ale už jsem mu to říkal. Tak další SMSK, hezký dobrý večer, volím SPD, čtyřku v Praze a možná by bylo dobré říci posluchačům, aby přišli radši k volbám až v sobotu kvůli eliminaci podvodu. Jozef Skolína, děkuji za připomínku. Ano, vážení přátelé, vy, kteří chcete jít k volbám, tak běžte radši v sobotu, kdyby se mělo otevřít volební místnosti od 8. hodiny do 14. hodiny, aby tam ty hlasy nebyly přes noc. Já osobně se domnívám, že největší podvody se budou dělat až v té ústřední komisi volební, kde se to bude dávat do počítačů, protože tam nebude žádná kontrola, a budu taky o tom mluvit dnes s Kamurou, a Ale e, máme tady zkušenost z minulých voleb v roce 2017. Možná si na to jistě pamatujete, jak vyšlo najevo, že do jedné, do jedné volební místnosti, bylo to ve škole někde, já už si nepamatuju, které městě to bylo, ale bylo to ve škole, takže se tam po uzamčení místnosti tím rezervním klíčem dostal pan školník a něco tam dělal. Takže je docela možné, že by se, to, že by se tam mohli dělat nějaké nekalosti. Ale neříkám, že se tam děli. Říkám, mohli by se dělat. Takže vy, kteří vidlíte blízko Prahy, vyjednejte si, prosím vás, volické průkazy. Už teď si je můžete, můžete začít vyzvedávat na vašich Radnicích nebo obecních úřadech a můžete zajet na jakou, jakýkoliv volební okrsek do Velké Prahy, kde vám na základě volického průkazu bude vydán volební lístky právě v okrsku Praha, kde je potřeba volit čtyřku, tedy SPD, a kroužkovat čtyřku, ale jenom tu čtyřku, nikoho jiného. Mám tady také dotazy od lidí, kteří bydlejí daleko od Prahy a jsou ve Středočeském kraji, protože on je největší kraj rozlohou. Tak koho bych doporučoval kroužkovat na kandidáce ve Středočeském kraji? Mám tam dva kandidáty, známi osobně, jsou to výborní lidé, a to je Robert Nedvěd a Tomáš Doležal. Robert Nedvěd je jeden ze zakládajících členů SPD je to člověk, který pro SPD žije a dýchá, věnuje se a pomáhá mu, jak může. Tomáš Doležal je současný asistent Jiřího Kobzy, je to politolog, je to velmi fundovaný člověk, takže tady bych, na tom Českém kraji, bych osobně, kdybych tady volil, jako patřím do českého kraje, ale říkám, budu volit v Praze, tak bych tady kroužkoval Roberta Nedvěda a Tomáše Doležala. Bohužel tady nemám před sebou teď ty volební lístky, tak vám nemůžu říct číslo, na kterém jsou, ale podle jména si to tam najdete. Robert Nedvěd a Tomáš Doležal. Tyto dva lidi já osobně, kdybych nemohl volit v Praze na volický průkaz, tak bych je kroužkoval. V Praze, ale tam to bude tvrdé, protože já se obávám, že stejně jako v roce 2017 se v Praze dostane do sněmovny pouze jednička. To znamená člověk, který bude jako podle volebních výsledků nejlepší. A tak tam veškeré zaškrt, kroužkování více než jednoho kroužku, čtyřku Jiřího Kobzu, je kontraproduktivní, protože se rozmělňují ty hlasy. Takže u pražské kandidátky číslo 4 SPD kroužkovat jen jediného a to je Jiří Kobza. Tak, další, další dotaz, no, to je na pana Okamoru, já tu odpovím za něj, protože ten tady ještě není a bude tady až ve 20. Co říkáte na manipulaci s voličí včerejší superdebatě na primě s vyhlášením nejlepšího kandidáta na premiéra? Byl jste nejlepší jako vždy a jediný, který řekl, kam směřuje program SPD naší zemi. Jsem přesvědčen, že z vás vyrůstá velký politik, na, na kterého bude český národ hrdý. Sobota 9.10. jistý hlas pro SPD. Oldřich, Pardubický kraj. Já už jsem o tom hovořil, pane Oldřichu a zjišťoval to Martin Dukát, který se v tom vyzná a smáli jsme se, jak to bylo zmanipulované. Zaprvé, když někdo dal hlas Tomiovi Okamurovi, tak se mu to tam neobjevilo. Zkrátka to tam nešlo dát. A mám o takový, a navíc na tom Facebooku a na dalších těch sociálních sítích se voliči Pirátostanu a spolu svolávali aby všichni volili, aby všichni volili ty své strany, tedy piráto a spolu. Takže samozřejmě to je vždycky takovéto hlasování zmanipulované a nejenom tady u této debaty. Já se k něj ještě vrátím, ale bývá to při veškerých hlasováních, co se týče politiky na všech stanicích. Tady někdo mi taky napsal, že já jsem byl třeba rozčílen tím, kolik tam bylo nadspáno reklam. Samozřejmě, ta sledovanost byla asi velká, to znamená, že Prima se snažila vydělat co nejvíc peněz. A pak jsem tady četl taky, no ale my, jako koncesionáři českou, české televize, kterou platíme z našich koncesních poplatků, tak tyhle soukromé televize neplatíme. Ale platíme, vážně. Ale platíme. Platíme to, prosím vás, ve zboží. Protože ty reklamy, které si ty televize zadávají a které z toho žijí, tak jim platí firmy, které tam inzerují. A žádná firma si ten náklad na ty reklamy televizní, které stojí šílené peníze, tak si to nekrade ze svého vlastního zisku, ale promítne to do všech cen, které ta, která firma nabízí k prodeji. Takže to stejně platí konečný, konečný zákazník, ten, kdo kupuje od těch různých firm cokoliv, v ceně toho produktu. Takže si ty, tyhle ty soukromé televize platíme přes výrobky, které se tam inzerují. Je to naprosto logické. A o to je to horší, o to je to horší u české televize, která za prvé má koncesionářské poplatky a za druhé ty reklamy tam má taky. Takže ta vydělává dvojnásob. No a proto samozřejmě se to, proto se to taky, proto se to taky těm firmám vyplatí. Tady další mi přišel na mail od našeho posluchače Fandy. Dobrý den, pane Kapale. Nyní jste hovořil o povolební spolupráci ANO a SPD. Pokud by dostali tyto strany do hlasů, že by dali 102 hlasů, tedy 102 mandátů, tedy 102 mandátů, nemyslíte si, že by v tom případě byl znovu telefoná z Německa a bába by stáhl ocásek a skákal, jak si velčenstvo EU přeje? Pěkný den, Fanda. Víte, on je to trochu složitější. Oni před těmi čtyřmi lety opravdu přišel telefonát od Madame Merkel s tím, že musí okamžitě zrušit koaliční jednání s SPD a nařídilo jim tam, aby jedná se sociální demokracií. No samozřejmě sociální demokracie je řízena panem Hamáčkem a pan Hamáček je členem Aspen Institutu. To znamená, že Aspen Institut a pan Hamáček prosazují eurohujerství a v podstatě vybudování čtvrté německé říše, jak se o to snažila i paní Angela Merklová. To znamená, že měl, měl Babiš na volbu měl možnost volit. Takže okamžitě den ze dne srušil jednání s SPD a s Tomem Okamurou a rychle začal jednat s Hamáčkem, on už před ním taky trochu jednal, no a tam se rychle dohodli, protože, protože ČSSD, které mělo 15 poslanců, tak ani ve skrytu duše nedoufalo, že budou vládní, vládní stranou a stalo se, a navíc to bylo právě po, za podpory KSČM, ač ta se na vládě nepodílela. Na druhou stranu je, já nevím přesné číslo, ale velká spousta členů KSČM se díky tomu té tiché podpoře nebo otevřené podpoře ano, tak v podstatě se dostala k lizu tím, že jsou jejich členové v dozorčích radách v různých národních nebo státních podniků, dneska už ne národních, ale státních podniků a nebo polostátních podniků. A ty dozorčí rady, ty členové těch dozorčích a správních rad, ty moc práce nedělají a za to berou pěkné peníze. Takže oni tam za peníze pro některé své členy zradili to, co víc jak 100 let prosazovali jako svou politiku. Teď je situace jiná. Samozřejmě, že předpokládám, že hnutí Ano vyhraje volby. Nepředpokládám, že musí být Andrej Babiš premiérem. Nepředpokládám, že musí být premiérem. Ale i kdyby byl, já se domnívám, že ne, ale i kdyby byl, tak on totiž nemá s kým jít do koalice. Piráti a spolu už jasně deklarovali, že ať mají naprosto rozdílné programy, ať mají naprosto rozdílné směřování od ultra, ultra no to, na to ani není, piráti nejsou levice, to jsou, to jsou, to jsou eurohujeři, to jsou opravdu to jsou zločinci, taky už to mají v názvu, tak ti mají naprosto jiný program než ODS třeba. Nebo top 09. A já si naprosto nedokážu představit, že by taková koalice, která by kdyby dostali víc hlasů, tak že by se některý z nich dal přemluvit kvůli prachům do koalice s Andrejem Babišem. Otázka je, jestli by i na to Andrej Babiš přistoupil. To nevím. Každopádně. Merklová už je odstavená, bude tam, bude tam pravděpodobně Scholz, budeme o tom hovořit v pátek podrobněji, a já se domnívám, že těch pák na Andreje Babiše už tolik nemají, to za prvé, a za druhý, on nebude mít jinou volbu. Proto je důležité, ideální by bylo, kdyby SPD získalo 20%, pokud by získalo 20%, tak žádná koalice bez SPD nevznikne. A protože Tomio Okamura jasně řekl, že by vznikli z Piráty a ze spolu do koalice nešel, a já mu věřím, protože by byl v podstatě sám proti sobě, tak pak by nezbývalo Andrej Babišovi nic jiného, protože by s jiným nedal žádnou koalici nad 101 dohromady, než SPD. Jenomže to všechno je v rukách nás, voličů této země. Protože já už to říkám několikrát, znovu to zopakuju. Dostal jsem informaci od jednoho pracovníka, pracovníka jedné nejmenované agentury veřejné, výzkumu veřejných mínění, který mi naprosto jasně napsal, že tyhle ty agentury jsou placené některými některými stranami politickými a, a, a Serešem a, a americkou ambasádou, takže dělají ty výzkumy, upravují tak, aby to vycházelo. Prosím vás, vzpomeňte si jenom na doby minulé, kdy vznikla Unie svobody a okamžitě za 14 dní 27-30% a všichni říkali, unie, svobody vyhraje volby a já nevím, co ještě. Oni nakonec měli asi 7,5%. Nebo o něco později, strana důchodců, to byl onen důchodce, co se sadil, že když se nedostanou do, do, do sněmovny, důchodci, strana důchodců, takže s ní toho brouka nějakého, sežral nějakého potemníka. Fuj, ta, už říkali, v té době, proto on si taky vsadil, že mají 14, 15%, neměn není 5. Další věc. Eh, vzpomeňte si jenom ještě dřív, v době dřívější, když se rozštěpilo občanské fórum, tak vznikla ODS a okolo pana Dinsbíra vzniklo, já tomu říkám, olympijské hnutí. Eh, OH se to byla zkrátka, bylo to občanské hnutí. A protože to podporoval, samozřejmě to byly všechno havloidi, a protože to podporoval vehementně Václav Havel, který už tehdy lezl mnoho lidem na nervy, tak taky se tam hned psalo, že občanské hnutí má 15, 18, 20 procent. Nedostalo se do sněmovny a zrušilo se. Takže vím o tom, že se záměrně, abych se vrátil k meritu věci, že se záměrně, prosím vás, snižují ty preference SPD protože to má psychologický účinek. Kdyby tam napsali pravdu, že SPD má třeba 15-16%, tak lidi by si řekli, no jo, oni se do toho dostanou, do ty vlády, a my chceme to, co oni chtějí prosazovat. My chceme zachránit Českou republiku, my nechceme, aby se zrušila tak, jak to chtějí piráti, kteří by tady už jednali, prosím pěkně, Bartoš, o tom, že by se v průběhu příštích let Česká republika vzdala, naprosto vzdala své suverenity, takže bych mi ještě o tom vysvolili, ale jestliže tam schválně píšou, že má 11,5-12%, tak si mnoho lidí řekne, no jo, ale oni se tam do té vlády nemusí dostat. Jsou to lži. Vůbec se na tyhle ty volební preference, prosím vás, nedílej, ne, nedívejte, všechno jsou to zmanipulované lži. Stejně tak byli ze začátku piráti a stan pomalu úspěšnější než ano. Dneska už to vypadá tak, že jsem sčetl nějaký takový průzkum, zase to bylo určitě zmanipulovaný, že samostatný stan by měl asi 4% a samostatní piráti by měli asi 11%, tudíž by měli míň než SPD. To samý ODS, topka a KDU by se tam vůbec nedostala, tyto dvě strany by se tam vůbec nedostali. do sněmovny, kdyby samostatně, a ODS by měla okolo, okolo 11, taky procent. Jo? Takže tyto, spol, tyto koalice jsou, prosím vás, jenom podvodem na voliče. Podvodem na voliče a jenom snahou, aby vydělali víc prachů pro sebe. Každý, každá politická strana, když bude mít určitý počet poslanců, myslím, že sedm poslanců je minimum, si založí poslanecký klub. Dostává další peníze od státu za, na provoz poslaneckého klubu. Předseda poslaneckého klubu, klubu má peníze navíc. mají k dispozici auto s šoférem a, a všechny, a všechny výhody, které platíme my tady. A proto Piráti ze Stanem, ale i ta koalice spolu už jasně řekli, a podle mě to byla hloupost, jenomže to voliči nepochopili, že to je čistě jenom předvolební koalice a po tom, po volbách ve sněmovně, si bude každá strana jet na svý, na svý triko. Koli prachum, který budeme platit my, jako daňoví poplatníci, vši, všichni. Takže to si musíme uvědomit. Tak já vemu telefonát ještě. Musím si sluchátko. Tak dobrý večer. Hlavá, dobrý, den. je to svobodný rádio? No, ano, ano. víte, vy o tom volebním průkazu, ale ten volební průkaz si můžu vyzvednout nějakým deadline, head, termínu. A to už asi bude brzo. Takže... Už, už dneska si tam můžete zajet. Tady no, ten týden si ne... můžete už jet na tu, nebo zajít na tu radnici pro vojské průkazy. Už se vydávají. No jo, ale oni se přestanou vydávat asi nějak týdny předtím. Mám dojem, že to bude teď v předu, jo, že tam je nějaký deadline termín. No, je tam samozřejmě konec toho termínu, proto by ti lidé neměli váhat a tenhle ten týden... No a to jste neřekl, to jste neřekl, pane Kapal. No, protože si to každý může najít. No jo, víte, ono to každý najde, jo. Já to nepotřebuji, protože já budu tady vholit cokoliv v Jasně. Ale pro ostatní, aby neváhalé. Ano, tam je, je tam nějaký termín, do kdy se to dá vydávat. Já se musím no. přiznat, že já to nevím, protože eh, předpokládám, že když si to někdo bude chtít zjistit, tak si to zjistí. Ale říkal jsem, že už teď si to tam můžou tento týden lidi jít vybírat. A já jsem člověk, který nenechává nic na poslední chvíli, takže jsem no. o tom ani neuvažoval. A už ho máte, jo? Nemám. Říkám tento týden, no. že tam pojedu. Dneska je pondělí, takže no. tak, že tam pojedu pravděpodobně ve středu, protože tam je úřední den ve středu. No, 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 ale otázka je, jestli už nebude pozdě. Ale nebude Pozvědě, pozdě, prosím vás, prosím vás, volby volby jsou až 8. 9. A dneska máme Aha. 27. září. No, A... jo, že to je svátek. No právě, ale A já se domnívám. Já se domnívám, že poslední no. termín k vydávání těch, domnívám, musím to zjistit, vydávání voličských průkazů bude čtvrtek, čtvrtek před volbami. Já si myslím, že to bude dřív. No, nevím, myslet si můžeme všechno, já to zjistím a ještě to čas řeknu. Protože jo? Já jsem před rokem si ho a musel jsem tam jít a sedět sedem. Ale jde pak. Depak prosím vás, deset dní předem je blbost, protože teprve minulý týden jsem četl, že se začaly vydávat volické průkazy, jo? Takže, jo. takže deset dní předem je blbost. Já mám dojem, že, že nevím to určitě, nebudu tady říkat nic, jo. zjistím to a ještě to zčas řeknu, ale je lepší, aby si to ti lidé, kteří chtějí si ty volické průkazy vzít, aby si to zajistili tento týden. Jo, já jsem proto vzholal rychle ještě, jo, aby... Ano, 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 abyste... Děkuju, děkuju, děkuju za připomenutí. Mně to nenapadlo Takže. jim to říct. Ano, děkuju. Naschledanou. Naschledanou. Ano, důležitý, důležitá připomínka. Já jsem se, abych se vám přiznal, tak jsem se na to nedíval, do kdy se smějí dávat vodické průkazy, protože, jak říkám, jsem vždycky chodím radši dřív. Tak tady mám další, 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 maily. Tak jo, tady mi poslal náš, náš posluchač, zase se tam nepodepsal, že mu nejde otevřít ten osmnáctý poslední část toho cyklu prezidenti Spojených států, nebo americký prezidenti se to jmenuje přesně, tak už jsem to urgoval, takže by to mělo jít otevřít, protože to tam bylo špatně zadané. Tak, tak ta další sms je jest, jedná se o, tady mi píše posluchač Karel z Prahy, mi píše maila, že na CNN, když byla ta diskuze, napsal o na Facebook, že je dobře, jak v souvislosti s diskuzí o válečných reakcích, reparacích zareagoval. Opůrci tvrdí, že o žádných reparacích mluvit nemáme, abychom nenarušili naše stahy s Německem. Okamura se nenechal zastrašit a odpověděl přesně, jak podle mě měl, totiž, že tím, že projednáme otázku o reparací, tak tím naše vztahy teprve narovnáme a ne naopak. Takže že nikdo, se, nikdo z ostatních se také nevyjádřil a dokonce uh, prezident Zeman při návštěvě Německa v roce 2018 výslovně se našeho nároku na reparace zřekl, že ten, píše náš posluchač, že lidovky tehdy napsali, že zopakoval náš postoj, ano, zopakoval náš postoj, protože už krátce po válce, po 48. roce, já teďka nevím, to bylo v roce 53, 54, ale tehdy se naše, naši představitelé reparací zřekli tím, jako, že byli vystěhovaní Němci z pohraničí a nebyl jim kompenzován majetek, ale ono jim něco kompenzováno bylo a tím pádem, že nebudeme na ně chtít reparace, pak se to už za Václava Havla, když se dělali ty takové ty vlezdopedalistické smlouvy o přátelství a já co ještě, tak tam to Havel znova opakoval, že nebudeme chtít reparace. Nicméně ta otázka těch reparací je nepromlčitelná a požádali o reparace, Poláci dokonce tam tvrdě na to tlačí, tlačí na to tvrdě řekové, a nedávno jsem četl, že nějak taky nizozemci. Takže těm nikomu ne, net ne, nevyplatili ty válečné reparace. Na na druhou stranu, a to teďka musím ještě říci, že byla za války udělaná smlouva angloamerická se s sovětským svazem, byla to ona známá smlouva o půjčce a pronájmu, kdy dodávali ze začátku války sovětskému svazu velmi důležité, důležité, důležitý materiál, nejenom letadla, nejenom nákladní auta, ale i i potraviny a dodávali jim tam i střelivo, nějaké zbraně a takovéhle věci, tak e, Sovětský svaz se tehdy zavázal na pravidelných splátkách, včetně úroků. A pak jsem četl někdy v roce 2004-2005, že byla zaplacena Spojeným státům e, Anglii poslední splátka této smlouvy o půjčce a pronájmu. Takže, jak vidíte, Ruská federace ten svůj slib splnila, ovšem Němci jako, jako poražení by měli platit reparace a neplatili. A navíc, jestli si vzpomínáte, tak vy, kdo znáte, nebo poslouchali jste první světovou válku, ten cyklus, tak jsem tam hovořil a vyčít, vypočítával o tom, Jaké na základě Versajské smlouvy vysoké částky muselo platit Německo? Ono je skutečně začalo platit a vedlo to až k neskutečné inflaci několik tisíc procent a k neskutečnému hladomoru, což de facto vyprovokovalo vznik Adolfa Hitlera, NSDAP, to znamená nacistické strany, a to vedlo později k. Druhé světové válce. Protože ty, ty reparace byly tak nesmyslné, že oni to dělali tehdy proto, aspoň to řekl eh, tehdyšní premiér Clemenceau, že ty reparace musí utlouct Němce na dlouhou dobu, tak, aby zase nemysleli na zbrojení a agresi. No, vyhrál volby Hitler a jednoduše se na nějaké reparace vykašlal. Oni taky podle ty smlouvy nesměli stavět. Velké lodi, dělat letestu, a tak dále, na všechno se vykašlal, zbrojil, a celý západ se nezmohl vůbec na nic kromě pár novinových článků a protestů. Vedlo to až ke druhé světové válce. Takže to jenom k těm Karle z Prahy, k tomu. A ještě tady píše, že to tam psal. Do té diskuze, jak tam byla včera u té debatě, a že. Mu to zmizelo, že se mu to tam neobjevilo. No samozřejmě, to je normální běžný postup. Já jsem psal několik e, připomínek na Facebook já tam moc nepíšu na tom Facebooku, protože já mu nevěřím. Je to banda podvodníků, co to dělá tady u nás. A protože to nebyly příspěvky, které by jim šly pod nos, tak týkaly se COVIDu, tak se by tam taky neobjevily. Ale ty ostatní, kteří prosazovali očkování, třetí, čtvrté, XT, tak ty tam byly, ale ty moje připomínky, kde jsem uváděl, že to jsou lži, protože na to mám fakta. A mám fakta od člověka, který neprodělal COVID, je to lékař, a dostal dvě dávky Pfizeru a na základě toho, že my jsme si nechali se změřit ty protilátky na COVID, tak si to nechal udělat taky. A zjistil, že po dvou injekcích Pfizeru měl těch jednotek 360. Přičemž minimum na to, aby měl nějaké obrané látky, je 50. No jo, jenomže my, co jsme prodělali COVID, tak téměř rok potom, co jsme ho prodělali, tak jsme měli. Okolo dvou, tří a i tisíc těch jednotek i víc. No a já jsem tam tohleto právě psal, no a to se mi tam vůbec neobjevilo. Takže to, pane Karle, je naprosto, naprosto normální. Tak vážení přátelé, protože se nám blíží konec a protože na mě čeká studio Kalich, tak já dneska nemůžu přetahovat, tak, protože on to má přesně Ivan Votava na načasované, na takže já se s vámi dnes musím rozloučit s tím, že příští týden se omlouvám, ale příští týden z časových důvodů nemůžu vysílat od 17. hodiny pořad nad dopisy posluchačů, protože od 20. tady bude Tomiho Kamura a Lucie Šafránková, ale týden na to už to bude normální a pak už pojedu zase tak, jako jsem měl celá léta. Ode mě je to všechno. A přeji tu hodinku klidu a od 20. hodiny tady budu hovořit s Tomiem Okamurou, který bude sedět vedle mě ve studiu. Zatím se s vámi loučím.